Vítejte na strenu Příbramy. Příbrami. Jsme v nové sezóně 2012-2013. Příbrama má za sebou trošku svolný vstup. Prohrála doma s Libercem, s obhájcem titulu. Pavel Pilí hrál na kraji obrany, tak Pavle, je z tebe krajní obránce? Tak nevím, jestli je ze mě krajní obránce. Každopádně jsem tam nastoupil. Já si myslím, že jsem hráč, který může hrát na více postech a mě to vůbec nevadí, že jsem hrál na kraji, na kraj obrany. Ne. Na, jednu stranu jsem vůbec rád, že hraju, jsem hrál, hrál v základní sestavě. Říkal jsem, že se tě neptám na Breznaníka z Liberce. Proč? Bylo to pro tebe hodně náročný hlídat ho? Tak náročný, tak o něm je známo, že je to jeden z nejrychlejších hráčů u Slize u nás. A tak jako určitě je, je prostě rychlej. No. Není to nic příjemného hra na takovýhle hráče. Když se podívám na vaší základní sestavu vlastně z víkendu proti Liberci, tak tam bylo hodně nových tváří. Napadá mě zeptat se, znal jsi všechny vůbec ty spoluhráče? To, to, to zná, samozřejmě, tak příprava, příprava byla dlouhá, když je pravda, že někteří hráči přišli těsně před prvním zápase, ale nějaké tréninky jsme určitě měli na to, aby jsme se poznali, takže určitě jo, jsem znal všechny. Není úplně typický, že si z hral hrál na jedné lajně, tak jaký bylo tohle z tvého pohledu? Tak tohle, tak trenér nám to tak nějak naznačoval asi ve středu, ve čtvrtek, kdyby jsme takhle mohli hrát. A jako pro mě samozřejmě to bylo, je to taky pěkný, že, můžu rád, že, můžeme hrát vedle sebe, ale říkám, není to nic jako to. Byli, byli jsme rádi, že samozřejmě můžeme oba dva hrát. Ty už si celkem zkušený, už tady hrají z třetí sezónu vlastně v Ačku, ale pořád si nejmladší, aspoň ty sestavy proti Liberci si byl nejmladší, tak už si dovolíš třeba naříšit víc, je zná, že už tady jsi přece nějaký rok. Tak uh, samozřejmě snažím se rád každý zápas na 100%, někdy se daří, někdy, někdy, zase ne, no, záleží jak prostě to, jak se vám taky daří a tak do každého zápasu se snažím mít naplno, abych prostě se předvedl a ukázal něco, co umím. Jsi tam trošku jinak, už oprsklej v kabině i na hřišti na spoluhráče. Tak oprsklej v kabině asi nejsem, protože jsem furt jeden z nejmladších, takže ani by oprsklej nemůžu, musím se chovat uh, prostě tím starším dobře a, a, myslím si, že mi to snad, snad jde, zatím jsem nikoho nenaštval, tak uh, zatím asi je to v pořádku, jak by to mělo být. Tak to já se radši ještě zjistím, Lukáše Pleška. Tak děkuju, to byl Pavel Pilík.